Já vás všechny vítám u dnešního videa, moje jméno je Jakub Enžl a v dnešním videu rozebereme kofein. Určitě většina z vás už někdy zkoušela kofein a on je v různých vlastně formách a hlavně účinek je ten, že vlastně tlumí únavu, stimuluje a zlepšuje soustředěnost. Nejběžnější zdroje kofeinu jsou věci jako je káva, kakaový boby, hořká čokoláda, čaje anebo známý energy drinky nebo pre-workouty. Spousta lidí žije v tom, že vlastně kofein vás nabudí a nakopne a dávám energii. On vám vlastně nedá energii, ale eliminuje pocit únavy. V mozku je taková část, která se jmenuje adenozin a adenozin je to, co vás vlastně uspí. Kofein funguje tak, že vlastně blokuje tu část, kde je adenozin. Tím pádem vám se adenozin vlastně navyšuje, ale kofein ho jako zastíní. Tím pádem, dokud vám účinkuje kofein, nejste unavený. Ale jakmile se vyčerpá vlastně účinek kofeinu, ten adenozin zase přijde na řadu a pak v tu chvíli jste taky unavený a jdete spát. Takže vlastně kofein nedá vám energii, jenom potlačí únavu. Další účinek kofeinu je ten, že zvyšuje ostražitost. On vlastně zvyšuje hormony jako je adrenalin a kortizol. Kortizol vlastně všichni známe jako stresový hormon, ale zároveň se podílí na produkci energie. Tím pádem větší množství jeho není na škodu, spíš ve večerních hodinách má být kortizol nízko. Tím pádem kofein se doporučuje ve večerních hodinách. Kofein používá vlastně široká veřejnost, každopádně nejběžnějším uživatelem kofeinu jsou sportovci a podle statistiky vlastně 75% sportovců užívá kofein před nějakým výkonem, který musí podat. A proč ho vlastně teda dává před tréninkem? Jednak zaprvé vlastně povzbudí, jak jsem říkal, zvyšuje ostražitost, zlepšuje soustředěnost a potlačí únavu, tím pádem budete takový nakopnutý ten trénink, proto se vlastně nakopáčům říká nakopávače, protože vás nakopnou ten trénink. Ideální doba, kdy ho dát, je zhruba 60 minut. On náběh kofeinu už je po pár minutách, ale ten maximální účinek je kolem 60 minut. A zároveň účinkuje dlouho, protože poločas rozpadu kofeinu je kolem 5-6 hodin. Tím pádem, když se dáte 200 mg kofeinu, tak ještě za 6 hodin těch 100 mg tam furt bude účinkovat. Za druhé, proč dát kofein před tréninkem je, že zvýší výkonnost. Podle statistiky vlastně zvyšuje vytrvalost nějakých 2–5% a stejně tak zvyšuje sílu o 2–5%. Tím pádem před tréninkem je ideální doba podávat. Za třetí, proč dá před tréninkem vlastně, kdo se snaží o nějakou redukci tuku, tak kofein podpoří spalování, protože jednak zvyšuje tep a pokud dáte soubežně se spalovačem, tak vlastně podpoří se synergicky vzájemně, že podpoří hubnutí. Zároveň pomáhá snížit únavu, protože když člověk cvičí, tak logicky předtím má nějaké jídlo, často je sacharidový a když člověk cvičí, vlastně vyčerpá zásoby glykogenu a v tu chvíli prostě nastupuje kofein, který právě podpoří váš trénink. Ale kofein nemá samozřejmě jenom pozitivní stránky, ale i negativní a jednou z nich je právě, že to může narušit spánek. Já obecně doporučuji kofein jednak nedávat ho třeba v prvních 90 minutách potom, co vstanete. Ideální je právě nechat vyčerpat zásoby adenozinu, nechat najít kortizol a až pak eventuálně kofein. A zároveň, jak jsem se bavil o tom poločasu rozpadu, tak je nějakých 5–6 hodin. Tím pádem, když chodíte spát kolem 10. hodiny večer, tak třeba kolem 5. hodiny byla úplně nejposlednější část, kdy dát kofein. Ideálně bych dával po obědě do 3. hodiny a pak bych ho vynechával, protože ten poločas rozpadu je 5–6 hodin. A takový ten čtvrt obsah, že tam bude čtvrtina toho obsahu kofeinu nějakých 8–9 hodin. Tím pádem i tak i po 8 hodinách furt nějaký kofein tam účinkuje, což může narušit kvalitu vašeho spánku. Někomu může kofein vlastně způsobovat trávicí potíže, takzvaný reflux, tím pádem vlastně budou mít pocity pálení žáhy, ale to je individuální, někomu to vyhovuje, někomu to právě drásá toho trávení. Tím pádem doporučuji začít s nějakou lehčí dávkou, menší dávkou, to znamená kolem třeba 100 mg. A postupně přidávat, ale najít si takový ten svůj střed. Někomu zároveň zvyšuje takový neklid a nervozitu, proto je třeba ideální, když máte pre-workouty, když jsou v kombinaci s L-teaninem. L-teanin vlastně funguje synergicky s kofeinem a eliminuje negativní účinek kofeinu. Poslední negativní účinek je vlastně zvyšující se tolerance na kofein. Tím pádem, že bude člověk užívat kofein každý den ve vyšších dávkách, tak prostě to tělo se na to adaptuje a už neúčinkuje. V tu chvíli bych doporučoval dát takový kofeinový detox na zhruba 2–4 týdny. Dávám nějaký menší seznam toho, co kolik obsahuje kofeinu. Většina energy drinků obsahuje 32 mg kofeinu na 100 ml. Tím pádem, když máte půllitrový Monster, tak má zhruba 150 mg kofeinu, což je už docela nadprůměrná dávka pro běžného člověka. Zároveň, když máte bezkofeinovou kávu, tak i tam je malý decentní množství kofeinu je třeba kolem 6 mg, ale bezkofeinová káva není úplně bezkofeinová. Jinak většina káv má kolem 70–80 mg kofeinu, ale filtrovaná káva je právě silnější a ta má až kolem 150 mg kofeinu, což odpovídá právě třeba tomu Monstru. Potom máte pre-workouty, kde většina má kolem 200 mg, proto třeba holkám doporučuji obecně dát poloviční dávku a klukům, záleží na váze, dávat klasickou jednu odměrku. Co se týče dávkování, tak vlastně nejvyšší dávka, která se říká, že by se měla dávat, je 400 mg kofeinu na den, ale takový lepší měřítko kolem podle té váhy vaší je 3 mg kofeinu na kilogram vaší váhy. A abych takhle shrnul kofein, tak za mě je to výborný sluha, špatný pán, tím pádem jednejte s ním obezřetně, nedávejte ho úplně na každý trénink, pocitově prostě si ho dejte, když cítíte unavený nebo když bude těžký trénink, a hlavně dávejte pozor na ten spánek, jako ten spánek to narušuje dost, tím pádem doporučuji fakt nějakých dopoledních hodinách, kolem oběda před tréninkem, ale třeba od 4–5 hodiny dál už bych ho nedával vůbec. To bylo dneska všechno, doufám, že vás video o něco obohatilo a víte zase něco víc a dejte odběr na GymBeam kanál, jestli ještě nemáte, a uvidíme se příště. Enjoy!